Dobrovolní hasiči v Dolním Přímu oslavili v sobotu 9. června 2012 120 let své existence. Výročí si připomněli jak jinak než závodem v požárním sportu o pohár starosty SDH a starosty obce. Závodníci, na místa, připravte se, pozor! Hasiči byly založeny 1892. Když se podíváte za mě, asi takovouhle stříkačkou začínali, že jo, tahali se koně. Sbor v Dolním Přímu má celkem 98 členů, od dětí až po veterány, kteří se na soutěži předvedli ve všech 6 kategoriích. 3 z nich pro ně skončili vítězně. Krásné první místo, jsme spokojení, hrdí. My trénujeme vždycky jednou týdně, v pátek se sejdeme a takhle nám to zatím stačí, ale určitě jiný družstva trénují třeba i víckrát týdně. U mužů celková délka je 100 metrů, u žen 80 metrů, u dětí je pak 60. Na terce stříká ze vzdálenosti 5 metrů. Sedmičlenná družstva v soutěži předvedla, že mají natrénováno. Jejich časy se pohybovaly v rozmezí několika sekund. Při náročných sprintech se nejvíce zadýchali veteráni. 120 let slavě a důležitý je, aby ty zranění, pokud nějaké jsou, tak byly jenom takovýhle drobný, jako jsme viděli. Jinak je to super, protože by z toho měl být jenom sport a krásný zážitek. Je to hezký, líbí se mně to, užívám si to. Začátek se moc nedařil, ale teď už je to dobrý, no. Je vidět, že zkušenost funguje. No. Mladí přímští hasiči, kteří si říkají Drakouši, věnovali obci znak Dolního Přímu vyrobený z víček od petlahví. Sbor dobrovolných hasičů patří k nejaktivnějším spolkům v obci. Každý rok chodíme s dětma sbírat bordel po příkopech. My máme 12 stříkačku a tu stříkačku taháme, ta je za tím autem, kterou nám obec koupil, a máme vozejk, ten je zase tamhle, do kterých se ta stříkačka může dát a může se jet. Že? Oslavy 120. výročí sboru dobrovolných hasičů v Dolním Přímu po soutěži pokračovali dětským odpolednem, na kterém nechyběla vojenská technika, a večerní taneční zábavou.